Ňam, ňam, ten papier bol dobrý. Ešte dáme trochu papieru. Ale samozrejme, papier na jedenie. Tak to není papier na jedenie. Fúj, tak to Ty zahoď. toaleťák. To si sa mne delá štradu. A Ja som daj práve skoro to zložila toaletný papír. Ja musím ísť do daj baráku. toaletný. Máš karotky? Moje karotky, ďakuji. Karotky, hustý. Ja už nemôžu ukradnúť. Čakaj, Je máš pre OK, tak ja pôjdem. Buď čistý. Vypadá to lákavo. To nemôže všetko. Čo si... Kamo, zeber si niečo. To paky nechci teď kus. Zeber si niečo. Tady je, co je tady chladnička, že jo, to je úplne vypadá Daj normálne, tu že... postel, Jo, ja mám jedno úplne. drevo, ja mám jedno drevo. Jo, maminko, děkuji. Ty robíš jak malé detko, Já víš o vím tom? o tom, ja neviem, Pako, jo. Ty Jo, mě tak teď škola nebudeš chceš. poučovat. Já budu. Jak to má zabrat? Nevím, taky divný. Jo, už jsem to zabral. OK, takže Jo, potřebuji tak viacej dreva. to by bylo pre toto videjko. Ne, nebylo by to Máš preč. čestě víc sekiru. Ne, nebylo by to preč. Pre toto videjko všechno, jo? Ja tady rozkazujem a ty tady vypravíš, jo? A co? Počkej, ja tady Ty mě budeš vypravím. poučovat? Jo, mne sa chce poučovať. Tak to máš za to, konec!